tak Dobrý podvečer, dámy a pánové, myslím, že můžeme začít druhou přednáškou literární vědného fora Václava Smyčku, vzhledem k tomu, jak je vlastně kolektivu jsme se sešli, nebudu představovat a jenom bych řekl, že prostě je výraznou oporou v rámci našeho projektu o počátcích nové kritiky nebo diskritiky v českých zemích. A s tím souvisí i přednáška vlastně na klíčové téma mezi literární vědou, estetikou a vůbec kulturní historií, co je a kdo má plus. Děkuju a předávám slovo. Děkuju za představení. To, co tady budu prezentovat, je součástí našeho projektu o dějinách literární kritiky v dlouhém 19. století. Teď pracuji na tom prvním díle, které se věnuje konci 18. a začátku 19. století. Je to tedy taková ochutnávka trochu z knihy, která by měla být zhruba za rok. A kdybych tohle měl tvořit jednu malinkou kapitolku v té větší knize. Tak. 18. století je století posedlé v kuse. V 18. století je třeba se oblékat a česat s kusem. Vkusně je třeba přemýšlet, samozřejmě číst knihy. Bez kusu nejde ani pozdravit, procházet se a samozřejmě ani láska by nebyla možná. Jsem Jak vidíte, vkus se týká v této době nejrůznějších oblastí společnosti a lidského života. Dá se říct, že to není tedy jenom úzce estetický pojem, ale spíše společenský, politický nebo morální pojem v té době. Pěkně to vystihl Johann Josef Nuhn, který už se ještě později šíří zmíní v tomto citátu. Nauka o dobrém vkusu se zdá být jednou z nejvýznamnějších materií pro učitele morálky. Vkus má obecně za to mnohem větší vliv na vzdělání člověka, než se nám ještě do nedávné doby zdálo. Vidíte tedy, že vkus je něco aktuálního v té době. On to psal v roce 1771. Právě v této době se dostává do Čech ta diskuze, která samozřejmě na západě už bují delší dobu, ale v této době to v Praze vnímají novináři jako něco nového a něco, co je obzvláště aktuálního, něco, co do té doby nebylo tak diskutované. O čem bude tahle přednáška? Bude tedy hlavně o tom, co jsem naznačil, o tom praktickém, politickém a společenském rozměru vkusu. Nebudu tady srovnávat do detailů jednotlivé definice vkusu, nebudu stopovat jejich inspirace těch definic vkusu, a půjde mě spíše o to, jak se zapojovali do diskuzí v té době a jakou měli politickou a společenskou relevanci. Bude mě teda zajímat otázka, jak se prostřednictvím vkusu vyjednávají společenská napětí, jakým způsobem legitimizují společenské vrstvy a skupiny své zájmy, a jak se vyrovnávají s odlišností vkusu. Vycházet budu především zmínění těchto pánů, které budu velkém využívat jako citáty. Již zmíněný Johann Josef Nuhn, vidíte dole vlevo, Nuhn přišel jako mladý student, nejdříve do Vídně, pak do Prahy, začal psát časopis, který se stal v Praze populární, protože to byl první časopis typu Spectator, takový ten užvaněný kulturně společenský styl časopisu. A nakonec udělal velkou kariéru jako konzistoriální rada a arcibiskupův sekretář a tak.
prostě nakonec měl celkem úspěšnou kariéru na to, že přišel jako velice chudý student. Karl Heinrich Zeig, to asi nemusím představovat, profesor estetiky od roku 63 až do roku 85, později pedagogiky a filozofie, Meissnery jeho nástupce, Johann Heinrich Dambeck, nástupce Meissnera, opět estetik a básník. Dambeck pochází z Brna a vystudoval v Praze. A Michael Wenzel Voigt, netlest s Mikulášem a Davidem Voigtem, také estetik, který se neúspěšně ucházel o katedru estetiky na začátku 19. století a nakonec skončil jako učitel filozofie ve Lvově a pak se vrátil jako knihovník do Olomouce. Tak tohle bylo hlavní změnové dnešní přednášky. Jo, kdyby se vám zdálo zvláštní, že vidíte na prvním obrázku ženu, pak se nepletete, je to skutečně žena. Lepší podobiznu Johanna Josefa Nuna nemám, nicméně on sám vystupoval v tom časopise Die Unsichtbar jako žena, sám se stylizoval do ženy celou dobu a konsekventně a později ještě vzpomínal na to a tuhle tu roli na sebe bral, tak si myslím, že není úplně od věci ho teda ponechat v této jeho roli. Ta žena na toho chce. A stejně tak, kdyby se vám zdálo, že možná Johann Heinrich Dambeck si úplně není podobný, taky to není náhoda, hraju to na vás, není to Johann Heinrich Dambeck, prostě nemám jeho podobiznu, takže jsem vybral první podobiznu, která mi přišla do cesty, ale zkoušel jsem to na vás a viděl jsem, že se nikdo nehlásí, takže ani vy zřejmě nevíte, jak vypadá Johann Heinrich Dambeck a to samé platí pro Michala Wenzela Voigta. Nevěřte přednášející. První poučka z dnešní přednášení. Tak, proč je tedy vkus v osvícenství tak vyrovnitní téma? Proč je tak podstatné téma? Víme, že osvícenství si dalo do štítu hledání rozumu. Je to epocha rozumu. A protože rozum je ten nástroj, ve kterém vidí způsob, jak emancipovat člověka. Jak emancipovat člověka jakožto autonomně myslící bytost, emancipovat ho od Boha, vůči Bohu, vůči tradici, vůči dogmatům, vůči antickým vzorům, klasikům a tak dále. Nicméně, jak upozornil Stephen Marcus nedávno, velice pregnantně, osvícenství si toto klade jako program, ale to, k čemu dochází a čím je nejvíc fascinováno, je, že tak to vůbec není. Právě tím, že si to klade za program, zjišťuje, že člověk je strašně nesvéprávný. Když teda použiju ten Gantův pojem jako osvícenství, jakožto si to připadá, Ausgang aus der selbstverschuldeten Unmündigkeit, z té vykročení člověka s tím samým zaviněné nesvéprávnosti, tak právě podle Martuse osvícenství akorát tak zjišťuje tu strašnou míru nesvéprávnosti. A sice ne již v závislosti třeba na Bohu, či na antických vzorech estetických, ale v závislosti společenské na společnosti, na kultuře, a tedy i na vkusu, panujícím vkusu. Proto osvícenství zdůrazňuje vkus jako jednu ze základních moudností člověka, která není podstatná pouze pro nějaké estetické záležitosti výběru obrazů, knih, oblékání a tak dále, ale vůbec jednání. Vkus je nejdříve pojmem, který se týká jednání, správného společenského jednání. A zde můžeme opět ocitovat Johanna Josefa Nuna: nejpočetnější část lidského rodu jedná více podle vkusu, než podle závěru svého nedostatečně rozvinutého rozumu. To tedy vkus, co stojí za lidským jednáním, ne ten rozum, jak si myslej, jak doufali osvícenci na začátku. Ne všichni to formulovali vždycky takhle radikálně, že ten rozum má vyloženě navrch, ten vkus má vyloženě navrch nad rozumem a nad morálkou a tak dál. Většinou to formulovali tak, že jsou tři základní moudnosti člověka, a sice právě rozum, morálka a vkus. Vkus je jeden z nich rovnice. Zatímco ještě v polovině století Christoph Gottsched tvrdil, že
vkus musí být podřízený rozumu, že rozum má navrch nad ním a že teda ten vkus je platný jenom do té míry, do jaké odpovídá rozumu, tak ti pozdější autoři, třeba Zulcere a právě na něj navazující Nun a další, už říkali, že ten vkus má vlastně navrch, buď je teda rovnocenný, anebo má vkus navrch. No nicméně, tragédie toho je, že nikdo neví, jak ten vkus kontrolovat. Zatímco u rozumu máme logiku, víme, jak ho nějak poměřovat, je to srovnatelné, to vkusu neví, jak to srovnávat. Jak říká Nun, neštěstím je však, že se nezříká přitom a sebe slepý průvodce. Ten průvodce, který vede lidi, který vkus, je slepý a sám by potřeboval nějakého vůdce. Nicméně to by znamenalo nějaký vkus vkusu. I tehdy se říkali žerty, že třeba jedna předmluva pražského románu začíná tím, že autor by si přál zjistit, co, jaký je vkus vkusu. Takže už jako reflektovali to, že by tam musel být nějaký vkus těch všech různých vkusů, který by to rozhodl. Ale to oni neví. Tak kdo tedy určuje vkus? Povedl bych se tady s klasikem. Aha, ale to jsem si měl připravit. Nevím, jestli to asi klasikem tak rychle nezvěhne. Možná je to dobrá pauza pro nalití si vína a kávy a čaj. Už to tam je. Tak se když tak na to vykašlím. Kdo tedy dává vkus v 18. století? Quite new tonight. It is new. It is, isn't it, sire? Yes, indeed. So, then you liked it, you... You really liked it, sire. Well, of course I did. It's very good. Of course, now and then. Just now and then. It seemed a touch... What do you mean, sire? Well, I mean, occasionally it seems to have... How shall one say, Gregor? Too many notes, Your Majesty. Exactly. Very well put. Too many notes. I don't understand. There are just as many notes, Majesty, as are required, neither more nor less. Well, hear that, but there are, in fact, only so many notes the ear can hear in the course of an evening. I think I'm right in saying that, aren't I, poor composer? Yes. Yes. On the whole, yes, Majesty. This is absurd. My dear young man, don't take it too hard. Your work is ingenious. It's quality work. And there are simply too many notes, that's all. Just cut a few and it'll be perfect. Which few did you have in mind, Majesty? Wolfgang! Tak kdo tedy určuje vkus v 18. století? Očividně to není císař, kterému musí napovídat a který neví. Napovídá mu tam ředitel divadla hrabě Orsini Rosenberg. Jestli je tak, by to mohl být v otázce literárního vkusu klidně již zmiňovaný Karl Heinrich Zeit, který měl velice dobré vztahy se dvorem. Nebo by to mohl být klidně Josef Anton Rieger, guberniální rada, informátor tajné policie, sám ale nadšený badatel v mládí o humanismu, později vydavatel několika časopisů, kde vycházejí zajímavé recenze a literárně kritická pojednání. Nebo by to mohl být i ten August Gottlieb Meissner, který byl teda trošku problematičnější personou, ale také s dobrým vztahem ke dvoru, jinak by jako protestant nikdy nedostal místo
místo estetiky tady v Praze. Takže možná to jsou ti hofrátři a profesoři, ale ještě větší roli podle mě od těch 70. let, jak vidíte, už z toho, co jsem citoval, hrají, jak tomu říkáme u nás zatím interně, v grantu pisálci, kteří proto měli slovo scribbler, takový jako pisálci prostě, kterým se tak posměšně říkalo. Jsou to zkrátka lidé, kteří nemají za sebou zázemí dvora, nemají za sebou urozený původ, nemají za sebou ani bohatství, kteří ale jsou ochotní psát a většinou píší hodně. A skutečně mají od těch 70. let víceméně úspěch. Jsme viděli třeba v těch 70. letech, ty jejich časopisy teda nikdy netrvají dlouho, ale všimnou si toho mocní a třeba dostanou díky tomu kariéru, anebo v těch 80. letech už se na tom dá i vydělat tolik, aby se tím dalo živit. Takže, jak jsem vybral, jenom možná to nejsou úplně dobré příklady, Berghofer, opět, Antonio Goldhoffman, ten tam úplně nepatří, protože ten celkem brzy dostane místo díky konexi na dvůr v Pešti estetiky, anebo konečně ten samý Fassadier, jedinčný kritik Steinsberg, takový enfant, který byl Prahy, který na začátku 80. let všechno tady tak naštve, že nakonec musí utíct právě těma svýma kritikama, tehdy kázání, tím si dokázal znepřátel v nejcelý. Tak, ale krátce k tomu, tohle jsou zkrátka lidi, jejichž moc nevyplývá z postavení nebo ze vztahu ke dvoru, ale vyplývá z toho, že píšou časopisy nebo brožury a píšou to skutečně hodně moc. A má to, začíná to mít vliv na společnost. Aha, tady to funguje. Zkrátka tyto šipky. Zajímavá charakteristika těchto, řekněme, pisálků. Budeme je tak označovat zatím pro sebe, protože ještě nemáme žádné adekvátnější označení. Tyhle těch privilegovaných kritiků. Na nich je zajímavé, že většinou nemají původ z Čech, ale dostávají se právě v průběhu 70. nebo 80. let do Čech. Takže jsou to často lidé, kteří se narodili nebo vystudovali v konfesionálně smíšených nebo převážně protestantských oblastech Německa, kde to osvícenství bylo mnohem rozjetější a psaní časopisů díky také vztahu Británii tam bylo mnohem zavedenější a právě tenhle ten nejčastější typ spectator tam byl mnohem běžnější, že to oni se většinou naučí někde během studií, přijdou do Prahy a zkusí to tam jako mladí sami. Tak vidíte ty dráhy, odkud přichází, ale převážně jsou to teda protestantské nebo smíšené oblasti. Nicméně jsou i někteří původem pražští autoři, jako třeba ten zmiňovaný Opic a další, tady jenom pár těch titulů, já se nebudu zabíhat do dějin časopisectva v 70. a 80. let. Tak jenom jde o to, abych vysvětlil, v čem je ta jejich síla. Zkrátka píšou, ale nemají za sebou žádnou odporu. Tak a teďka zpátky k Nunovi. Už víme teda, kdo jsou ti opinion makersi, co se týče vkusu v 70. letech. A co si tady myslí? Když vezmeme toho Nuna jako příklad toho, který začal s časopisy s prvním spektrem v Praze, ten má takovou celkem jasné škatulky, co se týče vkusu. O tom napsal speciální pojednání, které jde asi přes dvě čísla toho časopisu o vkusu. A říká teda, že existuje vkus špatný, dobrý, a pak zřejmě z toho vyplývá ještě, co dál říká, že existuje ještě žádný vkus, absence vkusu. Tedy, co je ten špatný vkus? Je to vkus vymělkovaný, který je přiznačen především pro urozené a zkrátka zřejmě pro aristokraci. Je asi jasné, co se tam bude říkat, co tam říká. Především to charakterizuje tento vkus jako příliš napraté struny, které každou chvilkou hrozí přetržením. Je to zkrátka přecity, nejvělý vkus, příliš přešlechtělý, křehký. Myšlenky těchto lidí jsou příliš rafinované a neví, co to je přirozenost. Ten druhý typ špatného vkusu je vkus všeobecný, jak říká, který je vlastní největší hromadě lidí. Myslí tím asi zřejmě plebs, nebo jak bychom to řekli zkrátka,
nevzdělaní, což je asi většina společnosti, ten zase charakterizuje jako vkus otupělý, lhostejný, zkrátka vkus, který nemá, není schopen kritického soudu. Víme, že kritika, to slovo je odvozené od řeckého základu, od soudit, že jo? Je to rozlišovat. Tito lidé zkrátka nejsou schopni rozlišit, vidět rozdíly. Tak, a teďka, teď to začíná být vážné. Kdo nemá vůbec žádný vkus, podle mě? Dávám vám hádat. Tak nebudu kolem toho dlouho tancovat. Přátelé, jsou to učenci. Učenci podle Nuna jsou na tom úplně nejhůř. Ještě špatně na tom jsou podnikatelé a lichváři, ale zkrátka učenci jsou úplně na tom nejhůř. Nun tomu říká. Znám mezi učenci mnoho takových, kteří se kloubí svým vkusem, ačkoliv jejich veškerá vzdělanost se stává z chaosu suchých pouček a nesrozumitelné terminologie, která slouží na nejvíc tomu, aby zahalili přitažlivou holou pravdu do špinavého pláště staré ženy, aby se před očima učence stala, pokud ne, neviditelnou, a pak alespoň nerozpoznatelnou. A ne snad tím činný křivdu, snad jsou právě tito pánové, které jsme dosud uctívali jako zázračné tvory nejhlubší erudice, také pravými adepty dobrého vkusu. Takže víte, že trošku nám dává nějakou naději, že my zázrační tvoři nejhlubší erudice bychom mohli se propracovat k nějakému zárodku vkusu, nicméně hned následně to dementuje, ani tuhle šanci nám nedává, když tam v tom časopise hned v dalším čísle podává takovou satiru prostě na nějakého si doktora poligrafika. A toho doktora poligrafika líčí asi nějak takhle. Tohle říká ten doktor poligrafikus, který je tam očivně rozčílený. Nový, zvolán doktor. Oni s těmi směšnými spisy myslí si, že jsou chytřejší se svými oktávkovými svazečky než naši staří, kteří napsali celé folianty. Dělají si z nás srandu, avšak my jim můžeme ukázat, co na popravčích, jo, my jim můžeme ukázat na popravčích sloupech, že se ještě před časem čarodějnice upalovaly. Co pak o tom nehovoří dosud dokumenty? Tu si přijdou se svou novou filozofií, ve které připisují Aristotelovi všechna možná bláznoství, a tomu se prý říká mít dobrý vkus. Odkud se nyní bere tolik volnomyšlenkářů, než z toho, že v nových knihách vězí tolik jedu, který svádí naše mládež. Vzdělání není pro měšťany ani sedláky. Tak, tohle je mínění, nebo vložené do úst toho doktora poligrafika, ze kterého si tam dělá nic randu. Víte tady ten posun, že teda Nun má nějakou diferenci, že ta šlechta má špatnou, aristokracie má špatnou vkus, ten přicitlivělý, ten plebs má ten příliš lhostejný vkus. A tenhle doktor poligrafiku zase by upřel veškeré vzdělání těm měšťanům a sedlákům. Takže tam jde o nějaký spor. A zřejmě mezi, v podstatě tam jde teda o legitimitu toho měšťanského vkusu, o kterém se ale nemluví. Je tam tak zajímavá ta diference těch oktávkových svazečků a tlustých foliantů, která v té době je častá. Zkrátka u všech těchto pisálků je ten foliant, ten šrajb, jak se říkalo, krásně jedno slovo, které možná i dneska by se dalo používat na mnohé z nás. Ten je tam vždycky vysmívanou postavičkou. No a tak se dostáváme, co je tedy dobrý vkus. A tady ku podivu náš jinak ve všem zběhlý Nun celkem mlčí. On zkrátka řekne, co je všechno špatný vkus, rozdělí různé typy špatného vkusu, či absence vkusu, ale o tom, co je dobrý vkus, pomlčí jenom z těch náznaků, jako když jsem tam se zmíní, je zřejmé, že asi myslí něco jako samozřejmě zvíštelskou předpohru, veselohru a že tady je to vkus, který není slepý ke krásám přírody, asi nějak ten rupsovský sentimentální měšťan, či
ten, který čte populární filozofii a beletry, a není to jedno, to tam jde jenom z těch jako praktických drobných náznaků, ale nikde tam nepojednává o tom, co teda dobrý vkus, což je přiznačené, protože zřejmě by tam narazil na odlišné názory. Zkrátka to jediné, co on umí říct, je, co je špatný vkus, to musí rozmát. Je to teda ten neměšťanský, když to zjednoduším, různé formy neměšťanského vkusu. Ale co je dobrý vkus, to nám tak jasně neřekl. Zajímavé je, že ale Nun samozřejmě nemluví o tom správném vkusu jako o měšťanském vkusu. Mluví o něm jako o obecném vkusu a ty ostatní rozlišují jako ty různé špatné vkusy. A to je právě ten vtip, že vždycky ten pojem může použít jednou jako konkrétně, jako nějaký konkrétní vkus s nějakou konkrétní normativní estetikou a jindy ho může použít obecně jako ten vkus. A s tím si stále hraje vždycky v tom svém pojednání. Podstatnou roli právě v tomhletom generalizování, jinak celkem parciálního vkusu, jak vidíme nějaké poměrně tehdy velice úzké vrstvy společnosti na ten vkus, v tom hraje důležitou roli proklamovaná přirozenost takovéhle vkusu. Pod heslem přirozenosti a smyslu pro krásu přírody si může kritik nárokovat pro konkrétní estetický vkus části měšťanstva, obecnou platnost a současně se vyhnout jeho pozitivní definici. Nemusíte říct, co to vlastně ten správný vkus je. Teď jste všichni zklamaní, že jste doufali, že se to dozvíte. Bohužel nemůžu složit prameny, nejsou to explicitní. Každý odlišný vkus je pak vyšinutím z této přirozenosti. Ale tahle strategie zdůrazňování přirozenosti vkusu je ještě silnější u zmiňovaného Zajta. Zajt říká rovnou na tvrdo. Necvičená přirozenost je ze své původní jednoduchosti lepší výtkyně zdravého úsudku než přehnaná sofistika a školská učenost. Zajt, tam u něho bychom našli přehršel takovýhle citátů, kdy říká, že ta necvičená duše z přírody je lepší než ten učený pravidly proškolený estetik. A zajde dokonce tak daleko, že tvrdí, zdávně by něco strašně moderního, že ženy obecně píší mnohem lépe než muži. Právě protože píší bez pravidla. Proč máme více dobrých dopisů od žen než od mužů? Snad právě proto, že ženy mají za učitelé dobrý vkus, svůj pocit své srdce a svého genia, který netrpí utěskován břemenem pravidel. Nepracují pak muži více podle pravidel a proto píší pravidelně a precizněji, ale také více strojeně, suše a bez duše. Tak tohleto je oficiální nauka hlavního tedy kanonizovaného profesora estetiky v Praze. Z jakého je toho masina? Buď je to prostě 73, uh-huh. Pravděpodobně to 73, já to mám, mělo by být 73. Uh-huh. No. Takže zajdete ještě dál, on má sám své kolegium, svůj seminář, kde učí nejenom teoreticky, a tu estetiku toho tak nebaví, protože to se těžko dá při takovéto politice, že tady všechny pravidla jsou špatná, tak to se pak možné učit. A ty přednášky se nám taky ztratily, možná to není náhoda, nevím, ty přednášky dneska nemáme většinu, až na drobné poznámky a úvodní přednášku. Ale víme, co dělal v tom kolegu se svými studenty, protože to obsal rozebírá a tam víme, že on schválně nechával ty studenty mezi sebou, aby si to hodnotili. Že on jim to nehodnotil, vždycky je nechal na něco napsat ty práce, si začátkem zadával témata, později dokonce je nechal vybírat i témata, jaká chtěli a formu, jakou chtěli. A nutili, aby si to mezi sebou psali na sebe kritiky, on pak psal kritiky na jejich kritiky. To byla jeho strategie právě učit vkus bez pravidel. Samozřejmě víme, že asi ta normativita tím nebyla nic menší, jo? Akorát byla záludnější
a méně viditelná, že se tam dostávala formou těch kritik a tak dále. A, takže Zajk tohle to prosazoval i prakticky. A mnohem větší měru než ten Hund zdůraznil tu přirozenost. Ačkoliv se tento rozdíl mezi nimi může zdát jako poměrně málo zřetelný a malicherný, ukazuje na celkem podstatný rozdíl mezi oběma přístupy. Znamená to totiž, že Nuln je ochotný uvažovat o mnohosti odlišných vkusů, byť je mezi sebou vzájemně hierarchizuje. Říká, některé jsou špatné, některé jsou lepší, ale je tady prostě nějaká pluralita těch vkusů, jsou to různé vkusy. Zatímco Zajt naopak hovoří jen o tom jednom vkusu zásadně, nerozlišuje vkusy, zná jenom ten jeden správný vkus, který graduálně může vyzet u někoho, ale vkus je stále jen jeden, není jich víc. Může se zvrhnout, nebo může mizet, ale vkus je ten jeden. Zajtkyrovš přístup by mohl působit na první pohled méně normativním dojmem, i celkem moderním dojmem, celkem liberálním, vychází stále z existence jediného stálého klasického vkusu, který se v dějinách nějak neproměňuje a může být jen přechodně zatemněn. To tady vidíme názorně na tomto citátu. Když se toto smyslové zabývení, které nazýváme vkusem, nevycvičí a nezjemní vytrvalým směřováním ke krásné přírodě a místo toho se svede k nešťastnému kopírování, sprznění s divočelou a vystředným obrazností, tu se zvedne a může být tak vymělkovaný, že v rozporu se svým určením začne dávat přednost tomu, co je groteskní, neforemné a dobrodružné, před tím, co je skutečně krásné. To je pravda osvědčená na příklady celých staletí. Že víte, celá staletí ukazují, že je stále jeden jediný vkus a ten může být pouze v různých dobách zprzněný, zdivočelý a nějak upadlý nebo různě mizet, ale vkus je podle Zajta přes celá staletí stejný. Je a Zajt pokračuje. Copak nebyly doby, kdy gotické nejatrosti znemocťovaly architekturu, strakaté obrazy bez jakékoliv kresby a výrazu malíství, pomatené vyřezávání a tvarované špalíčky, tupiny sochařství, hlub bez harmonie a citu hlubu, sofistické chytračení platilo za filozofii, retorická chudrost za řečnictví a rýmované nesmysly za básnictví, až konečně byly pomocí velkých géniů rozptýleny temnoty, které obklopují krásnou přírodu, vkus byl očištěn od těchto hrubostí a navrácení mu byly všechna jeho práva a pod jeho ochranu opět ožil umění vědy a počali kvést. A budou kvést, dokud se mu budeme oddávat. Jsem rád, že tady máme několik staročechů, kteří začte ocenit tyto pasáže o pomoceném vyřezávání a tvarovaných špaličicích, které tu pili sochařství. Takže jenom bych se opatoval, Zajt prostě nevidí nic, jako je, nezná nic, jako je historizace vkusu, zkrátka vkus stále stejný a pouze tehdy to bylo pamatené a střeštěné a konečně pak jako lidstvo vystřízlivělo někdy v tom novověku. A tenhle ten názor Zajtův není ojedinělý vůbec, je právě příznačný pro první polovinu 18. století, třeba Johann Ulrich König, saský estetik a básník už v 1735 tvrdil, vkus zůstává stále ten týž. Podobný názor bychom našli u Voltaira, ale třeba i u moravského historika umění Ludvíka Cenmarka také v 70. letech. No nicméně tento postoj musel samozřejmě celkem brzy s rozšířením horizontu jak geografického, tak historického narazit. Stát se neudržitelným. Historizace a rozšíření povědomí o odlišných kulturách v 18. století přivedlo toto pojetí vkusu do krize. Tady je obrázek mého oblíbeného románu Hans von Bleiweiden. Teď mi nejde o ten román, jenom tam vidíte setkání takového pražského šimáka, novináře s jakýmsi rytířem blízko Teplic. A na druhé straně obrázek zase z historiografického pojednání pražského historika Marka Antona Duče, to je jedno. Jde mi tady o to jenom naznačit to prudké rozšíření horizontu v 70. letech, kdy najednou vychází Hertve, Adelung a
samozřejmě Voltaireovy dějiny, ale i pražští autoři píší světové dějiny a to, co je dneska tak in globální dějiny, vlastně tehdy rodí, mění se ty univerzální dějiny vedené Bohem v ty globální dějiny mnoha kultur, kde zkrátka ta odlišnost, tu odlišnost je třeba dát do nějakého kontextu vedle sebe a nějaký jako vůbec myslet poprvé tuto odlišnost. A ku podivu Nun je v tomhleto mnohem progresivnější než Zion. Nun přiznává, že teda, jak jsem už uvedl, těch vkusů může být víc a proto s tím nemá takový problém jako ten Zion. Takřka všechny druhy dobrého a špatného vkusu ve vědách a umění se dosud proměňovaly, tvrdí Nun. Co se před časem považovalo například v architektuře, v hudbě a zvláště v umění luxusu za krásné, to dnes haníme. Takže Nun se k tomu staví spíš tak neutrálně. To, co bylo dřív hezké, to dneska haníme a naopak. Objevují se tady zjištění, že kultura může být kontingentní, že může být něčím, co se zkrátka mění a není to nějak jako někde z vrchu nebo nějakou jinou logikou dané, něco, co může být nahodilé. Tento posun lze obzvláště dobře sledovat u právě Meissnerova nástupce Meissnera, Zajptova nástupce Meissnera. Meissner. Co je tam? Zájem o odmůdné příčeře. No, to jsou parafráze, ale citátové parafráze. Prostě takhle to tam je. Meissner rovnou říká, že vkus prodělal v dějinách několik fází, že jsou asi čtyři fáze, to už víme od Tomáše Hlobila, který to tam celkem pěkně popsal, tak to tady vezmu ve zkratce. Zkrátka první fáze, kdy dominuje divokost citů, zájem o obludné a příšerné, ale to není úplně nutně pro Meissnera nic negativního. Meissner, víme, je zakladatel kriminální povídky a pro něho tohle to jsou relevantní estetické kategorie. Následně přichází uklidnění válek, zájem o božské studium klasiků, je taková třetí fáze a hledání pravidel umění, je zřejmě myslím něco jako ten klasicismus. A poslední jeho přítomná fáze, nebo ta, která by měla asi nastávat podle Meissnera, je úpadek vkusu, vrstoucí na bůřelost a vyumělkovanost. Zajímavé, že zrovna Meissnerovi bylo předhazováno, že jeho jazyk je vyumělkovaný a nabubřený. Tak tady trošku střílí do vlastních řad, možná. A ještě to doležíme. Jedním citátem z Meissnera dle zápisu Jungmannova, i když je určitý národ ještě úplně hrubý, vykazuješ stopy vkusu, máš zálibu ve válečných písních, je mu vlastně ten pocit pro krásu, který je vlastně každému člověku. Takže tady vidíte, že ani ta první fáze, dokonce i ta divoká, nejdivočejší fáze pro něho není a priori nějak negativní. Je to samozřejmě čtenář Osiana, který právě většinou vidí tu první fázi skrze Osiana, takže si do ní promítá celkem zkrátka to bude jako nějaký svéráz, ale rozuměné nic negativního. Tak, ještě jeden, každý lid má zvláštní ideál krásy, podle něho šutváří svůj vkus, takže tady vidíte tu relativizaci vkusu. A zajímavé je, že i ne bezprostředně, ale pozdější následovník Meissnera Dambek jde tímto směrem ještě dál. Říká rovno, Hottentotovi se bude zajisté více líbit zobrazení ženské postavy umotané ovčím střevem než Rafaelova Madonna. Laponec a Jurkes budou s největší pravděpodobností posměšně komentovat předměty, které Řecko a Řím vnímali jako klasickou krásu a budou dokonce dávat přednost jakýmkoliv artistickým kejkům před nimi. Říká Dante. Vidíte tady, že to, co začalo jako nejdřív ta historická relativizace, že každá doba měla svůj vkus a že to teda nemůžeme úplně všechno převést na jeden jediný věčný vkus, tak to se týká i té geografické mnohosti, která právě v těch 70. letech velice zesílí, když se všichni začnou čistit třeba Adamovi nebo Iselinovi, takhle právě geograficky rozkošatelé, po celém světě rozkošatelé světové dějiny, anebo právě Hendra třeba. A tady vidíte, že Hottentoti, obzvláště to jsou oblíbený příklad, vždycky Hottentoti
případně kreténů, takový malý národek v Alpách, nebo Lapunci a i Rokezor. To jsou obzvláště časté příklady. Zkrátka, ale sice v Dambekovi jde cítit nějaká jako hořkost, že by teda měli hodovat jiným krásám, než že nám ten ovčím střevy, nicméně bere to na vědomí, že takhle to prostě je, ta různost je vkusů. Dambek rozlišuje všeobecný, teda u toho Dambeka, on by se vyrovnal s tou mnohostí a zároveň on sám je básník, byl dřív, mnohem dřív uznávaný básník než profesor estetiky, tak pro něj je to problematické, protože on sám chce tvořit pro lidi a chce mít nárok na nějakou univerzální platnost těch svých děl, takže měl se to velice sváří mezi tou relativizací, nejen to teoretik, který si může říct, každý má svůj pravdu, svůj vkus, ale a zároveň jako praktik potřebuje mít nějaké vodítko. Takže měl se to tak sváří a on to vyřeší tím, že je teda nějaký všeobecný vkus a nějaký zvláštní vkus, ten všeobecný je samozřejmě pro všechny, nicméně ten zvláštní je prostě všude jiný a liší se, protože Dambek argumentuje, jak ukázali, že lobby je velice antropologicky a psychologicky, hlavně, že liší se na základě odlišných nervových systémů, říká už jak v těch nervech, to je těch nervových systémech biologických, rozdílné dráždivosti nervů, popisuje těch různých národů a kultur. A samozřejmě je rozdílné, že u podmínky svoboda myšlení a tady je zajímavé, že vnímá tu kulturní jinakost, nejenom tu jako třeba útězky, že teda na severu jsou pomalí a na jihu jsou zase strašně vášniví, ale už rozlišuje i tu kulturní odlišnost, která je založena v té společnosti. Takže tvrdí, že svoboda myšlení, náboženství, převládající stav mravů a společenského života, ale i bohatství, míra bohatství národů a způsob jejich vládnutí, jaký mají verfassung, jaký mají ústavu, jaký mají zřízení, tak to rozhoduje o jejich vkusu. A pojednává i speciálně o národním vkusu. A tady je zajímavé, že tvrdí, že národní vkus, který se zakládal na národním duchu, že byl vlastní Řekům, Římanům, Francouzům, ale Němci, ty nikdy pro svou roztříštěnost národního vkusu nedosáhli. Podle Dambeka teda Němci, a tím to myslí vlastně celou střední Evropu, že on jako Brňák, ale mluvící německy, se tam o nich nevyjadřuje, to je zajímavé, ale ačkoliv on třeba velice ctil RKZ a napsal na to velice nadšenou recenzi, tak Češi se tam neobjevují v tom. Ty ani neuvažovali, ani ty Němci nemají podle něho žádný národní vkus nevytvořili. A říká, že to vlastně není tak špatně, že u Němců neexistuje nic jako národní vkus, ale existuje tam něco jako provinciální vkus. A že to není tak špatné, že ten je sám v sobě diferencovaný a že nikdy nemůže dojít k nějaké unifikaci a takové té přehnanosti nějakého rysu, takže říká, že vlastně ta provincialita je nějakou výhodou. Tím se mě myslí třeba i tu odlišnost, já si tak domýšlím, třeba i té české literatury v tom, ale nevím. Marcel, já se omlouvám zase za dataci, to je kolem napoleonských válek. No tohle je právě trošku problematické. Všichni, co jste četli Hlobila, tak asi víte, on zvláště Hlobil teda výrazně důrazně do té doby se to bralo jako názory Dambeka, prostě vyučujícího od roku 1812 tady v Praze. Nicméně tohle jsou přednášky, které vyšly až 22, jestli se nepletu, Dambek udělal 2022 to vyšlo a vydal to ten Hanslik nějakého pozůstalosti z nějakých rukopisů a pak se dá přijít, jako jak moc je to věrné, jak moc on tomu přidal. Nicméně Hlobil dlouho jako porovnával a nakonec dochází k závěru, že zas tak jako zásadních rysek by to nemělo být odlišné. Je pravda, že jsem to neporovnával s těmi některými rukopisnými pramény, které máme. No, takže udělal jsem teďka takový kruh trošku od té generalizace a zobecnění vkusu, kde je prostě ten jediný vkus, se to dostává tak nějak kolem toho roku 1800 stále více na stranu, aspoň tady v Praze, řekněme pražské estetice, na stranu té relativizace, že zkrátka jsou historicky odlišné vkusy a geograficky odlišné vkusy.
teďka otázka, jestli je nějaká alternativa k tomu. Já si myslím, že alternativa k tomu je určitá, nebo je všem jasné, že to bude ta kantorská estetika, která to zakládá ten vkus na úplně novém základě, nejde potom po té psychologicko-antropologické lince, že by to odvozovalo od nějaké drážlivosti nervů a tak, ale zakládá to transcendentní estetika, to zakládá úplně jinak. Teďka nebudu řešit v posledních 10 minutách. Zkrátka i to se do Prahy dostává, a sice skrze toho Michala Vencela Fujkta, kterého tam máte do té zdánlivé podobizně, a který tak nějak z toho Kanta vychází, hodně ho zjednodušuje a trivializuje, ale hovoří o vkusu, jako o tom bezzájmovém zalíbení jako Kant. Nicméně na tom jde vidět, že i ten Kant, který to založí nepsychologicky, neantropologicky, založí to jako nahlížení forem účelnosti, dalo by se říct, které by mělo být univerzální tím, že ten vkus je subjektivní a současně všeobecný, že všichni můžeme předpokládat, že máme všichni vkus, tak se to snaží úplně oddělit vkus, že jo, od všech vnějškových vlivů, od toho, že by teda nějaká konkrétní forma měla vyvolávat nějaký konkrétní estetický prožitek, nebo nějaká konkrétní dráždivost nervů měla na to mít vliv. Tedy ten vkus kantovský je univerzální, je to nějaká odpověď na tuhle tu relativizaci. Na tom by Dambek řekl, Dambek sám se s tím Kantem taky porovnával a říká, dobrý, ale to není vlastně teorie vkusu, to je teorie, nebo to není teorie krásného, to je teorie krásného, nějakého obecného abstraktního krásna, které mě jako tady nezajímá a s tím daleko nedojdu a nevysvětlím prostě rozdílnost mezi irokézem a mnou a tak. Takže rozhodně Kant je nějaká asi cesta z toho, nebo ta kantovská estetika, která zase najde pevnou cestu, nebo najde pevný bod, jak se dostat z té relativity, ale zvláště na tom Feuchtovi jde vidět, že ani tahle cesta není úplně schudná, protože Feucht sám potřebuje říct, nějak naplnit to kantovské pojetí vkusu. Tam Kant zdůrazňuje, že to není to jeho pojetí, že není didaktické a všichni, co se snaží učit estetiku, tak k tomu musí něco dodat a ten Feucht tomu prostě dodá, že ten kantovský vkus je tedy klasický ideál řeckého antického umění a naplní to zkrátka úplně jako normativní estetikou plus ultra a celé to jako tu univerzalitu zase zabije, ale nebo zabije. Zabije to řešení kantovský, ale zůstane na té univerzalitě. Takže takhle se nám nějak uzavírá v kruh, který můžeme takhle načetnout. Vlastně jsme ten kruh už udělali dvakrát. Od nějaké generalizace vkusu, to je vždycky nějaké diferenciaci, že pak přijde někdo, kdo řekne, vlastně těch vkusů je hodně a pak je zase potřeba najít nějaký jeden klíč, protože se to musí zdůvodnit, proč teda nějaká ta estetika má právo zdůvodnit oprávněnost nějaké té estetiky, takže je vždycky ten tlak na nějakou generalizaci. Tady vidíme, že ať už jednou ta generalizace je vedena ve jménu přirozenosti, jako u Zajpta, po druhé, jako u Kanta, v tom nazírání čistých forem, v té a priori transcendentální estetice, tato mechanika se takhle opakuje vždycky. A tím bych se rozloučil a bral tento jednoduchý a doufám, že vkusný obrázek jako můj závěr mé přednášky. Tak děkuji za přednášku a za vlastně výborný a živý úvod do této problematiky emancipace umění v 18. století a poprosil bych o dotazy, komentáře. Můžu vám poté dalšímu přemýšlení pojem krásy a krásna, protože on se tam nějakým způsobem vymezeš objevil vlastně až u toho Kanta a mezi tím se s ním občas zamávalo. Je opomíjena krása,
která je v přírodě, nebo v umění určitých historických období docházelo k prznění toho krásného na základě té dobové poetiky. Takže možná v těch pracích vlastně se ta definice toho krásného obchází, ale nějak se s ním operuje. No, ale asi by bylo dobře teda do toho vtahovat i tu souběžnou představu, protože tam zůstává ta normativní představa, řekněme, lessingovská krása je v uměřenosti, souměrnosti, harmonii, sklidění. No, tam několik narážek toho typu bylo, ale je vlastně vidět, jak nevyjasněný tenhle ten pojem je. Objevuje se někde, kromě toho posledního příkladu, tady v tom sledovaném materiálu pokus určit nebo nějakým způsobem limitovat tu oblast, která se zná. Určitě, jako, jak v majsnerových přednáškách, tak v těch předpokládaných zajímavých přednáškách, které tam nejsou tak dochované, a tam to teda nevím, ale v těch majsnerových jsou známe ty pojednání o krásu. A tím, že já jsem se zaměřil spíš na ty... Já jsem spíš expertem na ty pisálky, ale jako té vysoké estetiky, zase těch, k tomu jako těch domácích pramenů v 70. letech, mimo ty univerzitní estetiky moc nemáme. Máme něco takový jako Gottfrieda Emanuela Wenzela, což byl takový filozof, psychologizující, který by to vedl zase, ne by to vedl asi takhle zemůsky. Ale zkrátka tam jde vždycky o tu, jako dávám vám zapravdu, že do toho Kanta je to vždycky to sklouzne do nějaké normativity. Otázka je, Kant je normat, nebo jak říká Pavel Zahrádka, do homologické estetiky, ten Kant je stejně tak normativní, prostě normativní v tom, že pouze bezzájmové zalíbení je skutečné bunky faun estetické a všechno ostatní, jako je nějaké, není vlastně otázka estetiky, že jo, takže jo, zpátky k tomu, ve vztahu příroda a umění. Jako skoro vždycky tam ta Forštěndiška, a jakoby musí to být jako dokonalé, jo, ten Kant první řekne, že dokonalost ho nezajímá, ta s krásou nesouvisí. Ale do té doby jako ta dokonalost mu přijde, že je společný jmenovatel u všech. Ale pak jako většinou to naplní nějakým obsahem. Ale teďka takhle spatra úplně ne. Hledal bych to toho Gottfrieda Emanuela Wenzela. A tam by mohly být zajímavé v této psychologicko-antropologické linii definice krásy. A teďka je takhle vyhrá. Máte jenom další otázku? Ne, tak já bych se zatím zeptal, abyste mohli rozmyslet, více teda to směřovat k uplatnění vkusu jako kategorie i určité jako metly v kritice literární nebo rodící se, protože vlastně jako máme proces toho Kočera, kde vlastně tak velmi opatrně se to emancipuje z kategorií rozumu, že jo, a vlastně jako ke vkusu třeba jako k nástroji, ke sociální, jazykové, literární kritiky, čili jako co je zajímavé vlastně na vkusu, ještě pro mě teda toho zajímavého, tak by to zaznělo, jako na literární kritické kategorii, těch pisálků. No, to je takový těžký děka mluvit, protože my tady máme že už nějaký rok interní diskuzi o tom, tak jako budu mluvit pro vás zvláštně, pro veřejnost trošku zvláštně, nebo budu mluvit pro veřejnost a zkusím na to odpovědět. No, ta kritika v 70. letech, jak víme, je hrozně konkrétní. To nejsou teoretická pojednání. Pokud teoretická pojednání, pak právě třeba o vkusu, proto ta kategorie má takový význam, ale literární kritika tehdy vypadá velice konkrétně. Ten autor mluví špatně německy, mluví špatně česky, ne, tohle vydal špatně, tohle vydal špatně, zde dělá chybu,
antický duch, teda ten není dcerou toho a toho. A zkrátka ta kritika je strašně konkrétní a na nějakou tuto jako vyšší estetickou diskuzi se to málo kdy dostane, ale takové příklady jsou. Třeba můj oblíbený časopis Prager Museum z roku 1779 má asi 3 recenze, které jsou ve stylu Sturm und Drang, jsou tam velké city a je tam takový program třeba té bardské poezie, tehdy je různě jiný, že Vyskopštok a takový jako Osian, absolutní Osian nové. A tam máme už úplně manifest elitní, dalo by se říct lard, skoro, kdy prostě říká, vy všichni, co to čtete a nedozumíte tomu, běžte od toho, prostě o vás nestojí, vy mě jako mi nesáháte nikam, prostě pouze pár vyvolených genií může číst tuto poezii a to. A je tam fakt ještě ten velký pojem pojetí krásy a toho vkusu, který by podle nich měl být vůbec nějaký založený na harmonii lesnodůrské a tak dále a jde to spíše k tomu kantovskému vznešenu a tam jsou jakoby zajímavější diskuze. Vkusu aplikované na konkrétní texty, součást, kde je to skutečně součástí nějaké živé literární kritiky. Tak doporučuji Prager Museum. Měl bych dodat, že tento časopis, který tady tak chválím, vyšel pouze, pokud se nepleteme, v jednom jediném číslu, které je nádherné, ale tím to skončí. Prosím, nějaké další detaily? Můžu ještě dotázat na ten sociální aspekt toho vkusu, protože mě směrně zaujalo, myslím, že to byl ten mluv, když jsem se spletla, tak se omlouvám, ale tam se ten vkus objevil vlastně jako prostředek sebeidentifikace určité vrstvy, byť teda ten Nunho té společenské vrstvě připisuje tomu měšťanstvu, kdy ten vkus byl, pokud si vzpomínám, kontrastován právě s tou přejemnělostí a nadsazeností toho vkusu aristokratického. A mně vlastně přijde, že se v tomto smyslu ten vkus opravdu stává nástrojem jakéhosi sebeurčení v té době poměrně úzké společenské vrstvy a pozoruju to vlastně i v literatuře a třeba nemusí jít o vkus, může jít prostě o nějaký hodnotový postoj, který je vždycky vymezován oproti přílišné zjevnělosti aristokratické a oproti té, řekněme, jaksi nevzdělenosti a tu postoj toho lidu, na který se zhlíží, ale který vzhledem v tom Nunovi také jmenované činorodosti té střední třídy toho měšťanstva se vlastně stává objektem nějakého jeho, řekněme, charitativního jednání. Takže ten vkus si v tuto chvíli z Nuna teda připisuju vlastně i jako prostředek nějaké sociální sebeidentifikace. My jsme ti, kteří to rozumně vyladujeme mezi dvěma oblastmi kolem. U Nuna je to vložně jako politicko-bojový pohem v podstatě. Ty nahoře jsou odsuzení jako hráč v dínách. Buď se stanou námi a přijdu na náš vkus, nebo prostě budou stanou se z nich v dínách takový obskuranti prostě a ty dole zase s těma nemá cenu se baví. Prostě my tady máme udávat v tom. Ale je to jasně jako sociální bojový, politický bojový pojem pro něho. Ok, zajímavé, jaký důvod, tak vidíme úplně jinak z jiného úhlu pohledu trošku ten ekumenický přístup Zajta, který jako je taky, že jo, z nějaké jako neurozené třídy, zároveň prostě v tom kontaktu s tím dvorem a pak najednou jinak chápeme ten jeho zarputilé trvání na té univerzálnosti toho jednoho vkusu, které je strašně, nebo stává se postupně hrozně konzervativní. Ale jako vidíme v tom, že on nechce v tom pojmu, nechce ho nabít tímhle tím politickým významem. Já jsem se pan Zbočen pojel. Já jsem se chtěl zeptat téměř na to tež, kolegy jině předešla teda. V podstatě, jestli se dá teda nějak vytušit z toho Nuna, co vlastně měl konkrétně na mysli tím přejemněním, tedy vycizelovaným vkusem šlechty.
jestli to směřoval jako k nějakému pění spíš teda na těch starších formách, řekněme, jestli to spojoval třeba s rokokovou kulturou, jak si té šlechty, která v tom prostředí jak si přežívá, nebo prostě jestli měl tím na mysli nějakou tu preciozitu, jak si v moliérovském smyslu, protože v podstatě pro to pražské prostředí tehdejší to vůbec nesedí, že jo? Samozřejmě je to asi tím, že opravdu lidé přicházeli z toho protestantského prostředí německého, kde to vypadalo sociálně úplně jinak, ale tady s těmi nejmodernějšími věcmi zase přicházela šlechta, že jo? Samozřejmě teda zase jiní lidé trošku než třeba, které on měl na mysli v té své kritice, ale zase samozřejmě i ty inovace, tedy klasicizující, řekněme, vycházely od té šlechty, jo, pochopitelně tady. No, to je dobrá otázka. To můžu takhle jenom z různých stříků, toho jako celkem obsáhlého časopisu, který psal 3 roky každý týden, takže to jsou tak jako stovky stran, tak z toho si tak jako vybavuju, co by on vám na to řekl asi z těch stříků. A třeba je zajímavé, že on si úplně jednoznačně šlechtu s, řekněme, tím pravidelným divadlem, protože stěžení je na začátku 70. let většinou divadlu, pro otázku vkusu, víc než beletry nebo poezie, tak třeba on tam má nějaké dialogy a když je tam zástupce té, řekněme, progresivnější měšťanské kultury a veselory, té náhražky, řekněme, třeba lessingovské, nějaké budlesky, tak tam i hrabě třeba zastává tu budlesku a říká, mě ty hansmursky a tohle to zabalo, mě to baví, já si to smíte, řekněte, vy si to nesmíte. A takhle se tam povídá, myslím, že ten oponent toho lessingovského milovníka měšťanského divadla, tak je šlechtic. Tak já nevím, jako jestli mu to tam takhle jenom nasazuje. Já mám pocit, že on má problém. Jakoby on má ten sociální despekt k aristokracii, který ho se hodně rychle přešel v těch pozdějších dílech, když byl tím zaslouženým arcibiskupovým sekretářem, tam už to nejdeme. Ale ne, i tam je vlastně kritika luxusu. Vlastně, jako se mi kritika luxusu, což těžko říct, co to myslí. Nevím, ale on by byl rozhodně zastánce pravidelného měšťanského divadla, vys třeba Lesy. A té aristokracii tady nasazuje na hlavu jako psí hlavu burlesky, zrovna v tomto případě. Jinde by, nevím, jestli by přímo řekl, že třeba opera je špatná, že je něco špatného na opeře. To je vlastně Petr jako na italské opeře, myslím. Děkuji upřejmě za stojící přednášku. Je vidět, že z tohohle tématu, která na první pohled si říká, to je opravdu akademické, učenecké téma, tak si tak trošku ironicky přistajíme, jak nás do toho vtáhnul. A měl bych otázku právě na to navazuje, co říkala Alice Jedičková a Teně Vojda. Sice se zeptám na tu geografickou stratifikaci vkusu, kterou si uvedl citátem, tuším z Dambeka, kde byla řeč o Laponsí, koukal jsem na Binka Vojda, na hotentoty a na jiné. Je v tom nějaký hodnotící aspekt? Nebo ještě není? My jsme viděli jenom určitou část, která byla taková jakoby referativní, ale samozřejmě člověk z roku 2019, ať už chce nebo nechce, tak to vidí samozřejmě zpětně, jako takový jakoby kolonialistní prostě výkřiky takového, evokocentrického a já nevím, jakého vzdělánce, který to vlastně všechno tohleto hodnotí s velkým teda abštandem, abych tak řekl. Nebo je to ještě úplně jiné? Jak ti dávám napravdu toho Dambeka, je ten respekt cítit. Jako takhle to klade, jako u něho důležitý říct, že ta rozdílnost je legitimní. Jakoby systémově v tom jeho myšlení má místo, to je důležitý říct. Ale jako ty konkrétní projevy, jo, ta žena obtečená činy střevy se mu očividně nelíbí jako a nenechává se úplně pro sebe. A očekává to i čtenáře, že ono posluchači. No, a když prostě mluví, teďka už se nevybavuje, jak jsou ty artistické kejkve, jak je to jako v originále, ale zkrátka, každopádně myslím, že ta stylová rovina mého překladu je
odpovídající a že to rozhodně není nějaký neutrální výraz. Pak je druhá věc. Jako takhle jo, na druhou stranu třeba i ten Michal Wenzel-Voigt, když někde odhlednu od toho jeho spisu, jako takového klasicistně winkelmannovský posadového antikou, tak má i jako filozofii dějin, kde zase říká, kde má jako hrozně kládá velký důraz na tu estetiku, že tedy jako ten první impuls k přechodu od toho jako přírodního stavu člověka k nějaké kultuře byl skrze estetiku, skrze to, že se tam začali oblíkat do něčeho, ne, že ty mušličky začaly navíkat a chtěli se ženy líbit mužům a tak vznikla podle něho kultura, to je jedenský filozofie dějin a tam to jako rozhodně je, zdůrazňuje, jak se to vybaví, jako nesmíte se tomu, těm mušličkám prostě na tom stojí naše kultura, takže takhle. Mm-hmm. Jako, píšící pisáci, estetizující z našeho území Čech, nakolik, když říkáte, že tam vyčítá šlechtě poklesí vkus zálivu ve fraškách, vycházejí z naší územní zkušenosti a nakolik jsou inspirováni vlastně německým osvícenským prostředím a rakouským, že jo, kde jak si záliba ve vídeňském lidovém divadle i pro šlechtu byla naprosto legitimní. A zároveň se podporovala samozřejmě ta měšťanská truplohra a tak dále. Takže jestli nevychází spíš z nějakých kusových kliše německojazyčného prostředí než toho českého. Jo, teda. A pak jsem ještě, jestli si vzpomenu, jo, měla evidentně i ty časopisy, které se ty moralistní týdenníky inspirovaly těmi anglickými, tak samozřejmě ty též se psaly na území Německa, nakolik jako ty estetické soudy nebo to, že ta měšťanská vrstva, která se teprve vlastně vytvářela, má lepší vkus než ten zvíravý aristokratický, nakolik to v těch soudech splývá vlastně s mravním hodnocením mravního cítění, což třeba zrovna teda té měšťanské truchloře, o které jste mluvil, tak vlastně ta čest, ctnost čistých dcer, zejména ušlechtilých otců, kteří hájí jejich čest, byla vlastně ta jediná hodnota, která té měšťanské vrstvě zbývala oproti té zhýralé a rozmařilé šlechtě a proto na ní vlastně ta měšťanská vrstva budovala svou identitu a Emilia Galotti se radši nechá provodnout svým otcem, než by jak si přišla o tu čest, nakolik teda to mravní cítění a estetické cítění splývá u těch osvícenských estetiků a vydavatelů třeba těch moralistních cítěníků. No, splývá silně, máte pravdu. Třeba Nun sám tam v tom časopise má mnoho povídek, které jsou v podstatě na základce aristokracování nebohou měšťanskou čistou dívku, která mu zajde, on ji nechá v tom samozřejmě. Ten narrativ je tam častý a ta umína to právě určitě přichází to estetické do toho mravního ohodnocení. Ale dávám vám pravdu i v tom, že Spectator je zkrátka žánr, který je hrozně plný kliše. A oni sami si to uvědomují a sami často říkají, jak se to nům začíná, často začínají tím, když tady Spectatora stejně jako již Edison a teďka vyčlou třeba 10 svých předchůdců, jako, jak se to šíří, jste z Německa přes Holandsko, teda z Británie přes Holandsko, přes Německo a přes Vídeň a Bratislavu, kde to ještě dřív než u nás do Prahy, tak tam vyjmenujou ty všechny své předchůdce, jako je známe, že ty Spectatory, které vycházely jako týdenník, třeba byli po dvou letech znovu vydávány jako týdenní, každý týden. Poznal nějaký, nebyl v tom problém, že číslovali se data na jednotlivých listech a vydávali se znovu. Takže Spectator fakt jako vyšlo o nějakou velkou originalitu tohle žádný, zvláště časopiseckého. Takže se to strašně jednoduše přenášely ty protestantské vzory právě do Prahy. Vlastně k tomu mravnímu estetickému hodnocení, k tomu zpívání mi napadá ještě, mám pocit, že Lessing s Mendelssohnem si dopisovali, a teď nevím, které hře,
Lessingově to mělo být, kolik litrů slz se pro publikum proleje na kterém místě a podle toho se hodnotila kvalita. Mendelssohn mu psal, tak asi to byla Missara Samson, jo, vlastně první měšťanská truchlora, že už je to moc, že když ty emoce příliš otřásejí tím publikem, tak už ztrácí jaksi racionální odstup a schopnost hodnocení mravního, jo, ale vlastně fakt se to měřilo podle litrů slz. Takže... Já jsem si to plakala do nějakých kališků. No, rozhodně tam byly kýle. Dobře, děkuji. Ještě jedna otázka. Ale jenom teda, když už to Vašeka Trbou zmínil, proč ti Lapunci, že jo, teda, to je samozřejmě jenom na okraj, to byly jediní autochtonní divoši Evropy, že jo. A vlastně od toho platí to, od toho osvícenství až vlastně do dnes prakticky, jo. Tak když jsem viděl to na mým týden 1987 natočený první celovečerní film v sámštině, že jo. To opravdu jako do dneška je to cítěno, že to jsou ti jediní praví divoši ještě, jo, v té Evropě, že jo. Jiné nemáme. Takže proto taky se tam objevují, teda v té souvislosti. Samozřejmě, jo, zcela marginálně. A ten způsob kontrastování je takový, že kdyby tohle toho, že ukázku dostal do rukou nějaký stoupenec koloniálních studií, to je opravdu smysné, protože tam je skutečně, to je těžkotonážní demonstrace velkých evropských kultur, které žijí z antické tradice a to, co to kompenzuje, tak je zase ta jiná pluralita vlastně toho, sice určitě něco německá, které ale připouští různost kusů a zase si myslím, že tam bude nějaké podhoubí, které může k tomu měšťanskou pravidelství zpřelat. V jakém stavu je teda vkus a luxus? Já mám pocit, že v tom byl hodně, v tu německou diskuzi byl hodně zásadní Adel, který napsal první dějiny Weltgeschichte, ten velký příběh, všichni, že ho tehdy psali velký příběh o řekněme, vystřízlivění a napravení lidstva, prostě ty velké příběhy pokroku, jenom Dürgo a další, ale a Adel první tomu dal takovýhle kritický, nebo tomu dal tenhle ten kritický osten, že pozor, musíme odlišovat zásadně civilizaci a kulturu a luxus a vkus. A zdůraznil pozor, ale jako to určitě nebyl jediný a určitě to byl z francouzských vzorů. Takže zkrátka luxus a vkus jdou pro tyhle ty autory spíš proti sobě. A i ten Moon pak píše, že jo, má pak na stáži se na napsaní takových utopií, na takovou utopickou zemi s hrozně složitým jménem, která má být jako Praha, a je to taková říše luxusu, a pořád tam kdy, bojuje s luxusem, a kdy není úplně moc jasný, co on jako sekretář arcibiskupa, který je naprosto zháčkovaný jako v dobré realitě, jako co myslí tím luxusem, proti kterému za strašně vehementně bojuje. Máme ještě nějakou poslední otázku, komentář? Já dodám k tomu luxusu. V té utopii se z toho luxusu dostane lidstvo, respektive Praha, tak, že se 12 čistých pavin rozhodne, že se nevezmu si 12 mladíků, dokud ne, 12 mladíků samozřejmě se rozhodne, že si nevezme 12 panen, dokud se nezřeknou a krve přísežně se nezřeknou veškerého luxusu, to je nakonec dlouho od, jako nechtějí ničově ten luxus ženat. Takže nechtějí se toho vzdát, nakonec to přislíbí, někde to podepíšou, budou si je vzít a tak vzniká ta nová jako generace, nová obrovka Prahy. A to je až budu po roce 1810, dva díly to jsou. Čili já bych chtěl poděkovat teda Václavu Smíčkovi velmi za prostě zase strhující přednášku a vám, že jste přišli a vydrželi a současně vás pozvat jednak na 28. listopadu na workshop k literární kritice osvícenské doby. Program je tady k dispozici a potom zase na druhé, který v prosinci, kdy promluví Claire Mádl o dvou pražských knihkupcích
a čili jste vítáni. Děkujeme.